teď, čtvrtá část. V případě, že už bolest těla je tak nežádoucí nebo rušivé okolní vlivy neumím odfiltrovat, tak kontemplaci a sezení v pozici ukončím. Tak to nedoporučuju. Pokud se jedná o bolest těla, která je způsobená bolestí v nohách a jedná se o meditaci, nikoli v kontemplaci, tak je dobrý ty nohy změnit na chvíli do takzvané sekundární meditační pozice, třeba na minutu, na dvě, než se to tělo a hlavně ty nohy, že jo, uklidní a zase doslova ten nerv, kvůli kterému to bolelo, tak se zregeneruje. To je doslova, co se tam děje. No a potom vrátíme ty nohy zpátky do té pozice, ve které jsme začali meditovat. Takže když nás v meditační pozici začnou bolet nohy, tak počkáme minutku dvě, aby jsme zjistili, jestli to dělá mysl, anebo jestli je to způsobený tělem. No a jestliže to je pak, že horší a horší, nebo jestli to neustává, je to opravdu nepříjemný, no tak samozřejmě ty nohy musíme změnit tak, aby to bylo příjemné a aby jsme se cítili dobře. No a po té minutě nebo dvou, který by to tak mělo trvat, tak se zase vrátíme do té původní pozice. Teďka já nevím, jak se tomu říká té pozici česky, ale v angličtině se tomu říká pozice mořské panny. A to je, když vy sedíte v tom třeba pololotosu nebo plném lotosu nebo v té barmské pozici a vezmete tu nohu, tu druhou nohu, kterou tam pokládáte, že jo, když se do toho sedáte, a tu nohu obrátíte na druhou stranu. Takže máte pak obě chodidla vedle sebe, obě kolena před sebou, jedno na druhém. Takže tomu se říká v angličtině mermaid's posture, což je pozice mořské panny. Že to vypadá, pak ty nohy, že jo, vypadají jako ten ocásek tý mořský panny. No a v tom je možný sedět třeba právě tu minutu dvě, než se ten nerv, takzvaný sciatica nerv, než se zregeneruje. No a potom se sedneme zpátky do té samé pozice, ve které jsme začali to meditování. Tímhle způsobem můžete změnit svoji meditační pozici, kolikrát chcete při té meditaci, třeba 10krát, nebo 50krát, nebo 200krát, to je úplně jedno. Hlavní je, že se nepoužije jiná pozice, že máte pouze tyhle ty dvě, tu jednu primární a tu jednu sekundární. A to je teda pro meditaci samozřejmě. Jestli vás bolest těla, že jo, vyruší při tom, co nemeditujete, co kontemplujete třeba při sezení v židli, no tak super, tak to se třeba jděte projít nebo něco. Ale rozhodně by to nemělo být braný. Rozhodně by to nemělo být v meditační pozici. No a to je ono. Takže to je moje odpověď na otázku.